Krásné ráno, zdravím všechny, co se nadíváte na mě poprvé, i ty, kteří už jste stálými příznivci chrámu Kadven. Říkala jsem své manažerce, co mám tak asi natočit, a ona mi říká, hele, zkus natočit dovolenou a zkus natočit, jak se nezbláznit na dovolené. Tak mi to přišlo jako docela dobrý nápad zkusit dát video, které se bude týkat opravdu jenom té dovolené. Nebudou to asi nějaké hluboké myšlenky, ale pokusím se shrnout všechny svoje dosavadní zkušenosti, všechno, co mě nějakým způsobem ovlivnilo na té dovolené. A pokud mi budete chtít napsat svůj poznatek, svůj názor, tak budu moc ráda. Napište mi to dolů do komentářů a já vám ráda odpovím. Tak, jak slyšíte, tak jsem na dovolené, jsem na krásné slunné Sicílii. Slyšíte, jak moře bouří, slyšíte vlny. No a myslím si, že než se dostanete na dovolenou, tak je to takový hodně stresující pocit, než nabalíte, než vezmete jídlo, než to všechno nachystáte, než vezmete pasy, nachystáte peníze, eura a tak dál a tak dál. Takže je to takový stresující pocit. A ve chvíli, kdy už teda sedíte v tom autě nebo v letadle, podle toho, jakým způsobem na tu dovolenou jedete, tak v té chvíli se snažíte vypnout. Ještě to nejde, protože jste pod stresem, abyste se dostali tam, kam máte. A když se dostanete na místo určení, čili na místo, kde budete trávit svou dovolenou, přicházejí takzvané asimilační procesy. Jsou to procesy, které máme všichni v krvi. I protože miliony let docházelo k tomu, že se někdo někde třeba ztratil, nebo že jste byli uneseny, většinou ženy se unášely, nebo byly prodány do otroctví. A vždycky, když se změnilo místo bydliště a vy jste se přemístili na jiné místo, museli jste se přizpůsobit tomu místu. A tohle to všichni máme v sobě. Tyhle ty asimilační procesy, jasně, jako by to přizpůsobit se, přijmout tu kulturu, přijmout ten jazyk, přijmout to prostředí, který je jiný a někdy opravdu velmi jiné ve srovnání s tím původním, jsou vlastně procesy, které nám pomáhají se uvolnit, vypnout a nabít se silou a energií. No, ale protože doma jsme třeba spoustu věcí neřešili, a to zejména v partnerském vztahu, tak dochází k tomu, že někdy na té dovolené dojde k takzvanému upuštění páry. Kdy tomu partnerovi odplic řeknete, co si myslíte, nebo on je naštvaný a odplic něco řekne vám. Tak, zkuste to vzít jako čistící proces, zkuste to vzít jako, že ten partner potřeboval ze sebe něco dostat. Něco, co ho trápilo, teď vám to řekl. Vy k tomu udělejte nějaké svoje stanovisko, ale nenechte se s tím rozhodit, nenechte se s tím zdeptat. Nemějte z toho špatný pocit a náladu. A když nebudete vědět, co v té chvíli, jak se tak nějak zbavit toho stresu, pokud se něco takového stane, mám jednoduché pravidlo. Začněte poslouchat moře. Začněte poslouchat šumění větru. Začněte poslouchat, jak šumí stromy v lese. A to je přesně to, co vás uvede do klidu. Protože když soustředíte svoji pozornost na něco stresujícího, vaše tělo se dostane do stresu. Jestliže soustředíte svoji pozornost na něco přírodního, moře, vítr, stromy, šumění, vaše tělo se dostává do harmonie. Čili kde jsou vaše myšlenky, tam je vaše energie. A když ta energie je v té dovolené, tam, kde má být, to znamená v té přírodě, u té vody, jste schopni si nabrat co možná nejvíc té energie, která tady prostě je všude kolem nás. A jinak určitě ochutnejte všechny speciality od různých rybích produktů, přes jakoukoliv specialitu, kterou ta daná kultura nabízí, protože ochutnáním vlastně těch jejich specialit
se svým způsobem dostáváte do té kultury a snažíte se s ní trošičku seznámit, propojit se s ní, vnímat ji. Je to velice důležitý prvek, my to zkoušíme u nás v chrámu, když máme seminář, tak každá z děvčat donese něco, co upekla a udělala. A krásně vidíte, která děvčata jsou srovnaná a pečou s láskou a kdo tak nějak bojuje sám se sebou, protože intuitivně si vždycky vezmeme to jídlo od člověka a nemusí to být zrovna jako nějaký úplně luxus. Ale vždycky vám chutná jídlo od člověka, který je prostě srovnaný, šťastný, veselý, protože dámy do jídla dává kuchař nebo kuchařka vždycky svoji energii a dává do toho sama sebe. A to nejenom, čili to platí nejenom jakoby kuchařka do jídla, ale i kultura nějakým způsobem je v tom jídle. A my vlastně přes to jídlo přijímáme a nějakým způsobem zpracováváme a je to v podstatě taky velmi příjemné. Nezapomeňte i na nějaký lehký alkoholický nápoj, doporučuji víno, protože víno, místní víno, zraje taky v zemi, která je naprosto odlišná. Pamatuju si, že chorvatská vína jsou taková sytá, hustá, taková velmi výrazná a i tohle to stojí za to ochutnat, abyste věděli, jakým způsobem ten národ dýchá, jakým způsobem ta země vydává ze sebe to, co všechno používáme a všechno, co tady bylo stvořeno k životu, je k prozkoumání, takže nebojte se na té dovolené prozkoumávat, užívat si to. Pokud tam bude nějaká drobná hádka, vypusťte to, vyhoďte to ze sebe ven, představte si, že jste v moři a tu hádku vypouštíte, nebo si nesete nějaký těžký stres z práce nebo prostě z místa bydliště, vypusťte to v té vodě. Prostě očistěte se, naberte sílu z té vody, naberte sílu z toho moře a i ze slunce, z větru, prostě všechno, co je kolem vás, je tady právě proto, aby byste si nadechli, abyste se zbavili toho stresu. Doporučuji i meditační video, můžete si pustit naše meditační video, je udělané na spaní, na vlastně uvolnění té mysle, na to, abyste se prostě sklidnili a u toho spánku načerpali všechno pozitivní a odpočinuli si. No a pak přijde chvíle, že se budete těšit naopak zase domů, zase do toho rytmu a biorytmu, který znáte, protože jste tady dokázali vypnout, dokázali jste si tady odpočinout. A možná jste tady dokázali vyřešit to, co byste běžně nevyřešili. Třeba najdete sílu říct věci, které byste normálně neřekli, protože byste se obávali hádky. Ale doporučuji nebýt útoční. Jakmile zaútočíte, z druhé strany přijde útok. S pokorou a láskou jenom ukažte, jak věci vidíte, jak, co si o tom myslíte. A na té dovolené věřím, že i ten partner bude chtít být v klidu. A můžete si popovídat o věcech, o kterých byste si doma asi nezvládli, nebo nestihli, nebo nechtěli popovídat. Nezapomínejte, že vztah je komunikace. Že bez komunikace nemůžete ten vztah nějakým způsobem zachránit, nemůžete ho očistit, protože vy musíte mít odvahu tomu partnerovi ukázat, co vás bolí a trápí. A partner má mít odvahu vám taky ukázat, co jeho trápí, jak on vidí ten svůj proces. A ve chvíli, kdy si popovídáte, tak si můžete sednout u moře, můžete si spolu zaplavat, můžete si užít všechny ty nádherné chvilky. Pokud máte děti a musíte se jim ještě chvilku vědomat, uvědomte si, že ty děti ve vašem životě nejsou na pořád. Važte si té chvíle, že ty děti teď jsou ještě s váma, že s váma chtějí trávit ten čas, protože přijde chvíle oddělení, ty děti půjdou do svého života, budou mít svoje děti, svoje rodiny a vy teď v této chvíli máte možnost, máte to právo s nimi trávit ten čas, být v té rodině a užít se to. Pokud mě poslouchají dámy, které nemají rodinu a jsou sami a jedou s kamarádkou, děvčata úplně úžasný, vůbec to nevadí, užijte si to naplno, soustřeďte se zase na přírodu, na všechno kolem. Seznámte se s novými lidmi, kteří budou kolem vás. Každý člověk
ať ho vnímáte pozitivně nebo negativně, vám přináší obrovský dar do života, takže vnímejte, naciťujte, přijímejte to, co vám ten člověk měl dát. Někdy je to jenom poznámka, někdy je to jednoduchá věta a vy vlastně si něco uvědomíte, takže je to opravdu proces poznání a važte si toho, že máte tuhletu možnost tohleto zažívat. No a jinak na dovolenou se všichni těšíme. Je to pro nás chvíle odměny za ten celý rok, který jsme se snažili nějakým způsobem zvládnout. Tak, mám tady bílou vlajku, nicméně, jestli slyšíte ty vlny, tak docela burácejí a dorážejí na tu pevninu. Tak já se za chviličku půjdu zaplavat a budu si to užít se svojí dcerou, protože jsme tady spolu a já jsem se na tuhletu dovolenou moc těšila. A nevytvářejte strachy, nevytvářejte predikce typu je, no to my, když pojedeme na dovolenou, to se nám zase něco stane, to zase něco bude s autem. Dopředu vytváříte něco, co se vůbec nemusí stát. Takže když myslíme, myslíme pozitivně. To bude super, když pojedu na dovolenou, odpočinu si tam, načerpám tam sílu, budu tam se svou rodinou, bude to úžasná dovolená. Vytvářejte tyto predikce, vytvářejte tyto programy, ať se začnou zhmotňovat. Důvěřujte Božímu plánu. Důvěřujte, že to, co zažíváte, to tam, kde jste, je přesně to, co máte zažívat a přesně to tam, kde máte být. Čili s pokorou přijměte všechno, co se vám děje, všechno, co je a když to dokážete přijmout, ztrácíte stres. Protože stres je ve chvíli, kdy se děje něco, co já nechci, aby se dělo a ono se to přesto děje. Prostě přijměte jenom to, co se děje s pokorou a s láskou a důvěřujte tomu, že z každé situace budete vyvedeni. Z každé situace je vždycky cesta ven. Neexistuje žádná situace, která by neměla řešení. A to, že my v této chvíli to řešení nevidíme, to přece ještě neznamená, že tam to řešení není. Tak se na to vyspěte a druhý den to všechno bude vypadat úplně jinak. Mám zkušenosti z chrámu, že když procházíme těma očistnýma procesama a když tam děláme s děvčatama to, co děláme, všechno se začne měnit. A ne, že bychom dokázali změnit to, co je venku, ale my dokážeme změnit, nebo děvčata dokážou změnit svůj úhel pohledu na dané věci a tím pádem se venku všechno rozpouští. Je to nádherný proces, mám z toho radost a včera jsem mluvila s jednou členkou chrámu, která říkala, že má kamarádku, která je stejně stará jako ona a že se bavili chlapi u nich na dílně a že byli neuvěřitelně nadšený právě z té kamarádky, která jezdí na ty semináře. Začala cvičit, hubla, začala se smát na ten svět, začala být prostě pozitivní, jezdí na kole, chodí do divadla, jezdí na zábavy, prostě opravdu se probudila a začíná žít naplno. Zatímco ta její druhá kamarádka tak nějak, jak bych to vysvětlila, zůstala ve stereotypu svého života natolik, že se začíná bavit tím, že někomu zemřel manžel a že ona z toho jeden den nespala a podobně. Myšlení a kam jdou vaše myšlenky je základ a to, jak myslíte, taky vypovídá o vás, jaký doopravdy jste. Vypovídá to o tom, jakým způsobem žijete a jakým způsobem chcete žít. A pokud potkáte lidi, kteří žijou z toho negativního, asi bych je upozornila, ale pokud to nepochopí, musí si na to přijít sami, protože tohle je cesta na dno. Tohle je vlastně cesta, aby pochopili, že takovýmhle způsobem nemají žít, mají něco změnit, něco se svým životem udělat. A kdyby vy jste třeba nevěděli, co se svým životem udělat, přijďte do chrámu. Ručím vám za to, že to je opravdu úžasné místo a že tam najdete novou rodinu a že se tam opravdu znovu nadechnete a že vám uvozovky změníme myšlení tak moc, jak vy dovolíte, aby jsme vám ho změnili.
A když změníte to myšlení, když se na ten svět kolem sebe začnete dívat jinak, tak celý svět se začne jinak dívat na vás. Život je zrcadlo. Jestliže se začnete smát na zrcadlo, zrcadlo se bude smát na vás. Jestliže budete v depresi, budete naříkat a ukazovat, jak je všechno špatný, zrcadlo udělá úplně to stejné. Takže z mého úhlu pohledu jediná cesta, jak si užít tu dovolenou, je změnit své myšlení a myslet pozitivně. Soustředit se na zvuky přírody, čímž se dostáváte do harmonie. Nezabírat si osobně, pokud je tam nějaká drobná hádka, nějaká drobná výtka nebo cokoliv. Neberte to osobně. Berte to tak, že někdo jenom vypustil páru, protože to potřeboval. Dámy, používejte ženské zbraně, protože v nich jsme opravdu, opravdu dobří. A nebo dobré. A jít, řekněme, agresivně do hádky bude znamenat, že to vyvolá obrovskou velkou hádku, která se bude čistit třeba 2-3 dny. Ale když třeba řeknete, a ty můj malej bručoune, nebo řeknete, ale broučkuj, to není tak hrozný, nebo co, jakýmkoliv zlehčující technikou zapůsobíte nebo zareagujete na ten vnější podnět, budete se divit, jak se všechno bude měnit a přímo před očima. Tak, to by asi mělo být takové to, co dělat ve chvíli, kdy máte pocit, že se chcete zbláznit na dovolené. A když přijde taková ta chvíle, a já jsem ji měla taky, panebože, co tady mám dělat, teď já musím doma uklízit, vařit, zahrada, posekat, tamto zavolat, tam něco zařídit a prostě pořád jste koloběhu a najednou ten koloběh vypne. A já jsem ležela a říkám, ale co já teď tady mám dělat, jako já neumím odpočívat, co s tím? Tak jsem prostě začala poslouchat to moře. Tak jsem si šla zaplavat. Tak jsem začala poslouchat ty racky, které tady lítají. A v té chvíli najednou pochopíte, že věci, které běžně považujeme za zbytečné, nepodstatné naší pozornosti, jsou naopak velmi, velmi důležité. A právě tyhle ty věci nás dostanou do klidu, do pohody, do harmonie, aby jsme si tu dovolenou užili přesně tak, jak máme. Tak, mějte se krásně, já vás zdravím ze slunné Sicílie. Přeju každému, ať vám vyjde dovolená, ať si ji opravdu užijete a ať se vrátíte zpátky do České republiky nebo tam, kde bydlíte. Nabití, plní slunce, plní vody, plní nádherných, úžasných zážitků, ze kterých potom celý rok budete žít. Mějte se krásně, mám vás moc ráda, papa. Pa.